Dámy a pánové, já vás vítám u mého dalšího dílu na hru Call of Duty Black Ops. Dáme okamžitě pokračovat ve hře a jdeme opět na tu misi, což byla... To už nejde nejde přeskočit. Ano, Nova 6. Ale Clark už je mrtvej, ho tam... No, ne, nezabili ho, ne? Nezabili ho, ještě žije, co mluvím? Co mi zdá? On ještě žije, ne? Zkusím jim hlasitost. A jdeme opět do akce. Já potřebuji klipary z jedné ruky. Tak. A pojďte mi. Au. Dobré, dobré. Tak. To jsme měli. Dobré, dobré, dobré. Přebijeme. A kurva. Musím pomalinku, pomalinku, bez prostých slov, já se pokusím. Vy to vlastně ani nevíte, oni mi zrušili normálně peníze. Nebo mi nebudou platit peníze za to, že mluvím prostě. To ani nevíte. To jsem vám chtěl dneska úplně říct. Ty by to asi před týdnem udělili. Takže penízky, ani když jsem měl stát 5 korun, nedostanu nic. A mi to nevadí, já to pro peníze nedělám. Abych pro 5 korun to se fakt nezblázním. Ty vole, 5 korun to nic není pro mě. Když on se říká, že každá koruna dobrá. Dobré, dobré. Sice hodně zásobník mi vyprchá rychle, ale gana dobré jak cip. To dementi, dementi. Ty vole! Dobra, v klidu, v klidu. V klidu, Jirko, v klidu, je to jenom hra. Buď v klidu. Ke zrady mi nerobte. Daj, nešaškuj. Rychlá práce, to musí být rychlá fuška. Tak zabijte. Je to prostřelit. Dobré. Dobrý. Au. A mě opatrně. Ta skliparis. O, mám dvojitý skliparis. Yes. 20 nábojů jsem úplně málo, ale s tím si vystačím. Reloading. Hej, víš co? Já mám taký nápad.
Ty mi tady neskillej. Ale. Ty se dívej, jak jsem mě voktal. Ty jsem mě voktal. Ale. Dobrý. Oh, oh! Ty kokot! Bohem granát. Dobrý, přebijem. A znova. Kdo má brokovnici, vole. Red dot! Uhu. Kope to jak svině. Dobrý. Hezky pomalu. Někdy tady budou. Dobrý, jdem. He's home to Ural Mountains, Yamatau, that's where you'll find Steiner. In his final preparations for Project Nova. What else? Whispers, rumors, anything. Steiner told me. Dobra, nemáme čas. Hej, dementi, dobrý. A ještě žije! Kreténi. Ale pojď. Jdem vybre. Au. Nemám slov. Ráněný. Ale už mi musíte kryt taky. Clark, vole, to je kokot, já se na to můžu sát kávu. Nemožné. Dobré. Ne. Zase za náma. No, abych si tam sami volil, mi to nebaví. Tam druhou zbraň. Jdem Já můžu být za tebou. To je kokot, fakt už.
No já už to mám plný zuby, vole. Zpátky, očkej, zpátky, zpátky. Ještě někdo? A? Pedement. No a jdeme, vole. Dobré, běžte tam. Co je to? Dobrý, a pryč. A checkpoint, nahned. Ty ryby, ne? Tak to je mazec. Tam plný zuby už. Tady jdeme, já musím zabít. Dobrý. Vezmu si to místo tady obou ruč. Spektre, přesně, vole, to vůbec neznám ty zbraně, ale vezmu si to. To je dobrá docela, zatím. To je hodně dobrá. Ale, to je bude lepší kalibr. Ne? Je tady vletí. Pojď, dělej. Už můžem. Já se tam skočil! Dosažen kontrolní bod. Dobrý. Se. Ty vole, musíš se rozběhnout. Hej, vy si mi děláte prdel, nebo co jako? Dobrý, jsem tam. Dobré. A kurva ne. A ještě o to se tak jebne, ty píčo. Tak to bych nechtěl, to bych fakt nechtěl. Dělej vybere, no. Jdem do piče. Pojď do piče. Choď mi do... Au. Jedno. Já mám svoji cestu. This way, vole. Jdeš hubu. Jdem do piče, já jdu do piče.
Jak to, že... Ty vole! Vždycky já jich chcípnul, ty vole. To je jako tak to je jako tak piči, nebo... No, vole. Já nemám, vás mi ta sere úplně, ta hra. Píčení vojáci. A drž hubu. Myslím tě. Jdeš už tu pojebanou hubu. Není jaká pěš krev. Vybre. Tak a teď hoši udělám něco. Teď se zbavím tady těch šulinů. A... Žiju. Ne? Au. Ne. Oh, jsme tam. Clark ID'd a Nazi scientist working for Dragovich. His name's Steiner. We're going to Russia, Mount Yamantau. Ora Yamantau. To byla mise, ty vole, to byla mise. Nepobírám. We know that Jason Hudson briefed you on the intel extracted from Dr. Clark in Kowloon. Hudson said that Clark was insane. Paranoid. Fixated with numbers. Clark created Nova 6. A nerve toxin that can rupture a body and circuit. Dragovich is second in command. Kravchenko tested in Vietnam. On them? On us? On his own? He doesn't care. Hmm? Okay. All must die. But he told me what they did. What kind of men they were. Why they all must die. Okay. Tak jsem zvědavý, co bude teďka za misi. My father was a musician in Stalingrad. During the German occupation, the sound. The air with magnificent music. Korsakov, Stasov, many of the great nationalist composers. To my countrymen, it was a symbol of hope. To the Germans, it was a symbol of defiance. Even now, his music still haunts me. The Nazis slit his throat while he slept. Collaborating with enemies. Is a betrayal against all of Mother Russia. Dragovich, Krashenko were not troubled by such matters. They look only to advance their own interests and agendas. Okay. Sověti spustili na konci války operaci Olympus. Třetí úderná armáda z vlastní operaci byla vyslána na polární kruh. Viktor Reznov byl odvalen 45. jednotce poslední známé krycí jméno Vlk. 29. října 1945, to jdeme hodně zpátky. Petrenko. Oho, tady tu zbraň jsem vždycky miloval v Call of Duty dvojice, hej. Bylo tam to byla strašně dobrá zbraň. Ty jo, ale mohli bys někdy dát úplně fakt i Call of Duty dvojku úplně, ty ten starý díl. To bylo strašně dobré. Jako na vzpomínku bych si to klidně dal. The hero of Berlin graces us with his presence. Have you not tired of battle with him? Put aside your petty rivalry, Kravchenko. Captain Reznov will do as he is told. We are here for one German,
And one German only, Dr. Friedrich Steiner. This man has offered his cooperation to our cause. To je Dragovič, ne? Disobey this order, and you will be shot. Ty kokos, no. OK. Co na mě díváš, tak něco budeš mluvit, ne? Asi. What happened in Stalingrad between you and Dragovich? When the German occupation began, he and his lapdog, Trachenko, left my men and I hopelessly outnumbered. Promises and reinforcements were made, but not kept. Dragovich and Trachenko are opportunists, manipulators. They are not to be trusted, Dmitri. Dmitri Petrenko was one of the bravest men I had ever known. He fought by my side from the siege of Stalingrad to the fall of Berlin. The wounds he sustained, ensuring our victory, should have earned him a hero's welcome to Russia. But Stalin had little need for heroes. The German must not be harmed. Ještě taková ta stará mapka, ne? Now move, both of you. Let's go. Dosažen kontrolní bod, takže tady to, dámy a pánové, ukončím a v příštím díle budeme zaútočit na německou základnu a najdeme Steinera, takže pokud se vám tento díl líbil, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale pokud ho rád, napište do odprostorali a zatím teda čus.